Ну, не Стук кетчаш. Я слышу ten звук. Jaký je rozdíl mezi šaškou a SU-130PM? Kámo, Boris má dobrou garáž, tyhle. Jo, no. Boris má pěkně nadupanou garáž. Mimo on má všechny vaře. Tanky, vole. Nesmá, to máš. On má všechny tanky ve hře, kámo, ten Boris. Ten Steel Machine. Jo. Jo, jsem tady. Já. Tady Boris má 17 kru na pade Bčku, vole. Kokoti, vole. Pomalejší mrtvý mikrovlnku doma nemáte? Jo, babička má ještě jednu. To, chceš dělat popcorn nebo co? Jako Boris to. A mi co jaký? No. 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 Tak já mám štukáda, je trojka je zabraná. Takže beru ISM-ko beru. Nebo. Ale tak... Já nevím, to je moc nedinga, já budu dingat a... ISM-ko. Tak asi T28 nebo štokáru. Ne, T28. Pošlej redik, teda... Kroca nevíš co? Čum, kroca ne. Já jsem to ISM-ko vole a budu tam dingat. Protože já tam možná to nic jako neporazím. Ale aspoň to budu dingat a on zapomenou pojede ten Štěpán a tam to bude prorážet, protože má devítkový dílo. Pořádný. Jo. IS-3. No tak když máš topu a umíš za ňu, tak jsi schopný 4000 nastřílet. A na něj nastřílím klidně 7. Mám stokádu ještě. Jo, tak jestli auto mám naplno, jo, ale na toho Defendera nemám ty equipmenty, víš? Půl milionu na to potřebuješ, kde je? Prodej mu fávo. Víš? 500. 600 a tak. Co? Jo. Vy to hrozně zdržujete, to ani nestihnem. Tak oni možná ještě nejsou to připravení, ti borci. Jste všichni zhulení. Já taky. Dělejte, jdem na to. Počkej, se ještě naleju vínečko. No viděl jas. Tvoje hnědý. Hnědý vín. Oni už tam bez tak fajtě, já my si tady bez teprve vylepšujeme tam. Oni už to mají dávno připravení, protože nejsou takový lemplové.
No já právě se rozhoduju, protože mám jenom nabíjak na tom Defendru, hoši, mám tam jenom nabíjak. A co mám vzít další? A počkej, co mám vzít další? Mám vzít ventilačku nebo... Nebo ten vertical stabilizer, vole. Když se podívej na staty a jde to tam. Hoši, tohle to namačka. Nemusí se vám to líbit, hlavně, že to bude fungovat. No tak já tam dávám ventilačku, ta pomůže nejvíc, jako. A je nejlepší, vole. Jo. Všechno. Jo. Jo, mám tam 10 normálních, 10 já mám normálních, 20, 20 vole goldů a ty třetí tam nemám vůbec, na co. Škoda, že si tam ne, tady nemůžu dát kamufláž, ty vole, to mi sere, no. Co to je Lil Formis? A je hoši, nějaký typek mi poslal, vole, toto, že to za party Lil Formis není. Uf, já jsem teď málem dostal infarkt. Jsem málem šel do bitvy. To vidíš, že jsi mě vybrval. No a dám? No, hej, čau, já jsem doma, mě teďka začíná ten turnaj, kamo, hej, já teď nemůžu nic. No, já jsem se zapálit, no ty vole, to já bych rád, ale teďka mi to začíná přímo, starý. Jo, to je volno, jako já bych chtěl rád, ale ty vole, fakt nám to teďka začíná, hej, teď už fakt nemůžu nikam. No proč jsi až do bitvy, já jsem jo? Tam. Když tak zítra, jak pojdu do obchodu, tak je... Tak jich je hned z rána, jo? Jo, jo, mi to jasné. Já ti stejně toto napíšu ráno, jak půjdu do obchodu, takže. Dobré, dobré, tak jo, čus. Čau. Já musím restartovat to, vodko. Restart. Teď, ty vole, teď, jo. Já si prdel. Jak dlouho, máma? Já si restartovat na bilatu, co jak dlouho je bitva? Za jak dlouho je dobře, protože já jsem omylem startnul bitvu, víš? Tak já si jdu ještě taky zahrát, napojíte se někdo. Ale já to jedu, jsem v osmičkách, jedu to propušovat rychle, jo, takže... Pohoda. No stres. Zase jde otevřít ještě to pivo další, no. Jo. Tak já už sedím přichystaný, hoši. Čekám jenom na vás. No, tady ještě. Hele, máte někdo Artinu? Jak? Artinu. Art... Osmičkovou nemám, no, mašinku. Tak ty jsi mi prostě prohrál bytku. To je to pušol, to já mám za chvíli turnaj. Co? Tak za mnou štokáro. Artinu, osmičkovou. Jsem. Yes, I'm, kde jsem? Come on. Propušu, já vám to. Hele, ty mladej. Ne, jméno. Až bude ten zápas, tak budeš držet hubu a budeš říkat ten důležitý věci. Že se jí bolí hlava. No ty. Jo, jo. No. No. Tak se stihneme vrátit na tu jednu. No, no. Jasné. Tak budeme hrát na jednoho nebo na dva lighty. Hele. Kolik budeme mít lightů? Čo oni?
No to mám přesně 15 na 15 zaši. Náboje. No tak mám jich 30 jako dohromady, že? Ale tak 30 vole, to nestihnu vystřelit za bitvu. To nemá šanci. Jsem bitvě. Aha. A jak se napojí, to bylo asi rychle konec, jak jsem čtvrtku jivotku. Tréninková místnost, jo? Tady. Takže... Trénink... No co, jdeme ještě tu bitvu Reliku nebo ne? Jo, si dáme. Tak. Je to tam? No tak to už sedeme, ale jdem tam. Je všichni tam. Team training, jo? Já tady nic nevím, jo. Cobra versus... Mám to tady. A já musím vzít ale to, a kde to je? Já to nemám, Cobra vs. Za. Já už to tady mám. Training room, jo? Tam se dala, tam no, nebo team training, hoši, nebo jak se to jmenuje? Team training, ne? Hej, já to tu nemám, vole, prostě. Děle... Bude tam Skyway Cobra, prostě. Jo, už to jak dlouho máme Skyway na vybírání Cobra. To? Dva. Dva. Já. A kde jste? Máte kde room? Já žádný room nevidím. Training room. Ej, tam je to Cobra versus Slza. Ten team training musíš dělat. Jo. Skyway Cobra versus Slza. Hej, už jsem je zrovna. Skyway Yol versus One. Skyway NV versus Akuma R1 RV. Jsem tu? Už si máme vybrat tank? Jo. Jsem tam, jsem tam. Musíš na naší stranu. Musíte někdo přehodit. Kámo to. Musíš ty šipnou. Nebo je. Ne, on mě přendá, já nemůžu. Jo. A můžu si vybrat tanka, jo? To je. Teď, tak jo. A jak já... jako? Já mám IS-3 v bitvě. A doufám, že... No. Nemá. Jo, už to vidím. Zabudovala. To je průse, to bude ostuda. Já musím říct stokáru. Ne, já jsem já se mám. Já bych měl mít. Pičo. Já taky ne. Kámo, proč teďka nebudeme, že teďka tam nebude mít žádný tanky. Proč teďka tam nebude mít žádný tanky, kámo, a proč oni. Hey, you are cheaters, motherfucker. Ano. Jo, já bych měl mít. Já bych měl. Je to hudná číta. Já už mám. Černá obrazovka. A už. Tak, ty vole, to ne, no já mám stokáru. Jo? Jo. Jo. Hej, doufám, že ten tank mám, kámo, doufám, že to mám. Já se úplně bojím, že nám řeknou, že jsou čítři, kámo. Mm-hmm. Jsou prostě podvodníci. O co? Tam budou Dobre. Mít defendery. Pojď, až to stišíš, prosím. Yes. Tvá. Vanguard. Nebo T-71.
Bon horor. A my bude, on vole budou si myslet, že jsme čítři. Mini blinks, vole, Nemo. Už skakují. Jo. Roman, Didi, Didi. Kobra. Nemo, vole, víčo, Kobra. Proti těma, těma jsem tím... hrál v publika. Jo, já jsem taky, já jsem hrál, ale hlavně s Bobem. Co je ten mini blinks, úplně level 4, ne? Rusko. Takový PlayStation level. To je Rusko, no, nebo? Vždycky na to, ne? To. To je co za... No, stát, vole, co pojď nám hraje, teďka. Nebo národ. Francie, je to jsou Francouzi, NG 31 Francouz. Ne, proč to ne to? Ohoš. Jo. Jo. To je Francouzi? Tomu to je už nekakámo, oni... Počkej, já vám pomůžu tím, že se nebudete klepat. Hej, oni u toho jí šneky. Bez tak. Musíme pom... Hej, prý, oni u toho jí šneky. Ze jich tanků lítají bagety místo ty, ty kníže, vole, ty lastury. Oni mají bagetu mi... Uklidněte, ne, uklidněte se, oni mají bagetu jako místo těla. Uklidněte se tím, že mají bagetu tam, místo těla. Já nejsem ve stresu. Místo kulometu i Eiffelovku. Tak ale koukáme. Ale zase mají blbý, že, ale zase tlitka vás vole poseru, že mají vole vítězný oblouk, takže... Co je vítězný oblouk? To je jedna věc v Francii. No v Paříži takhle. No to je tohle stav. To je ten, no. A tak zase rozuslím, no. Že Rusové ukradli těch koně, co tam měli na zemí kedy oblouku. Mhm, přesně tak. Mhm, my máme nevíc. Hrady, vole, my musíme hrát, my musíme... No. Mhm, dobrá. A třetí? Tolik věcí jsem měl u sebe. Já bych dal ty opancířovaný stroje na tu těžkou, třeba 3, a ty méně bych dal na tu levou, třeba 4. Chápete, třeba že jenom 3 nejvyšší hebiny vyšly na tu těžkou. A co hrát? A co hrát? Hej, a co hrát? Hrajeme to na defendování. Ty vole. Ale tak mě řekněte, kam si mám stoupnout s té 29, do píči? Co máš? Té 28? Ne, té 28. No, G8 no, ne, hovno, G8. Ty budeš na H3 půjdeš. H3 mezi těmi barákama. Děko. No, takže, takže prostě osmička, no. Osmičková lajna, sedmičková lajna. A co když nás pušnou to? No, no. Dobrá. Jestli nás pušnou, tak jsou to demenky, protože my tak obědem. Na co čekáme? Na ně. V 8.00. Ty pitle, no máme, hoši mi nějak toto. To si ještě, to si ještě můžu jako vyměnit tank, nebo co? No jo. Může bych se... Mhm. Aha. Napiš mu, že ready. Jak to dohybeš? Tak to je, že vole, třeba to tím všechno, když máš... To je odpráska. No, no, jo, jo, jo. To je hodně hráč, že můžeš ztratit všechno, jak, no, jak ty chceš. Jsou úplně nervy potom. To tam je hodně hráč, když jo. Jo. Mhm. No však, právě. Vždyť je to jenom hra. Vždyť je to jenom Francie, že jo. Jo, nějaký no, bagety nás no. Nerosekají. Nějaký bagety nás nerosekají. Představte si, že... A na druhé straně byl takový jakoby ozubený kotouč, co máš učit. Tam odhalí toho Defendera, ale... Ale je to tady ještě. Dobrá. Stávo, ty jsi vzal ISMO.
Vidíš, že tam objekt, no, je tam Patriot, vole, Patriot to bude A pěkný kdo má hajzel, tu S3? Já ne. Kurva, jste dementi. Já ji vezmu příští. Ale oni jsou dementi, ta T32 je vana, vole. Prosím tě, hlavně, vole, na tyhle mapy jsou to kokuti. T32 pojedou na vrchol, na hrad pojedou, T32. Předtím mají sklopku a mají 250 mm na věži. To vím, vole. Jasně, do kopce, no, pojedou. S tím jsem... Taky, kdo má... Přesně, já mám ISM-ko, kdo má ISM-ko? Se mnou, Slavo, pojedem nahoru. Na hrad. Dobře, a, takže... A, já... a nějaký silný dělo potřebujeme ještě sebou. Silný dělo, takže... Sorry. Kam je zjistokáde? Takže pojedem s náma. Já s Slavem a Rydíkem pojedeme na hrad a vy to běžte dolů na to Ačko, jo? Postatní. Na Ačko, jo, mám jet. Protože, aha, já s tím Slavem, my jsme pancířovaný tanky, celkem. Takže my to tam budeme dingat a mezi tím Rydíkem bude prorážet. Já se bojím. Protože Rydík to vtáhla za 400. Má to dobrou penetraci. Já mám zlaťák. Hazla. Já to prorazím, já to prorazím. Ale tady doprava mám zatočit, ne? A proč nemáme šestku? A jo, mám ale už bylo, měli tři sedmičky. A jo, ne, počkej, ani mi chci osmičky a jednu šestku, aha. Ano, mi se drečnou to, takže dobrý. To mám pohledně. Hej, počkej, ne. Tady tam ta hevina, pojďte semka a vy dva tady, jeďte, vy budu tady, takže vy jeďte, zkuste jít semka. Tady díku by domů. No však oni mají bejtku na vole a trojce, tak jako tam oni nemůžu dojet. Ale jeďte spadem, jeďte spadem, jeďte dvojkovou lineou. Jeďte. Hele, šestka u mě. Počkej na mě. Nejedu tam. Nebude, čekaj, tam nejedu. Já jenom čekám, než tam vyjede nějaké upad zpřívané monstrum, vole. Hele, kirovat. Co tam máte? Máte tam VKčko? To je hlavní problém. Ne, Patriot, T32 a Kirovat. Dobře, takže u nás bude VKčko, já se nabím Builder, jo? Tak jo, to jsme se tady rozpokáme, jo? Počkej, machat, ne, jak je to? Musíme to malo. Já chtěl bych tady skrypit. Jo, je tam VKčko. Je tam VKčko, protože ten někdo najel. Nesvítím, dobrý, přijel jsem sem na... Je dva jsem, jo? Kámo. A jsou žení tam, jdeme odklíčit. Jdu na vrátku, co bude za káčku. Pojďte, dostal jsem, já svítil. Já jsem nesvítil a dostal jsem. Kámo, co mě tam proráží, ty vole. Oni mají strašně velkou peraň. Svítím. Protože to mají penetraci, jak si nestalo, jo? Jo, přesně. Já jsem ještě 180 metrů od nich, vole. Já mám 139 HP, kámo. A, vlej všetkovi zleva, pojď sem. Zlevo. Pojď, musíš hodit. Dobrá, hlipnula. Jdu za tebou pěkně, jo? Zlevo, nebo toho hlina, co tam na něj vidí. Dobrý, mám ho. Hezky, Venka, dobře. Pojď, Venka. Hezky. Díky, Venko. Je to Ne, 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 sorry. Jo. Takže jo, já jdu tady za chvíli. To zkusíme podržet, hej. Našli nás. Čím je na mě? Buď mi vás to vejtáčko. Paťo, ne, tam nejezdí. Uzupravení k palbě na cíl. Pověď si to. Hezky, po té dvojkové lani, nám po jedničkové lani si to oběť. Zkusím to... Zásah do pásu. Já typu.
Já to pozor, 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 já se typuju a nevidí na mě, takže pohoda. Ztratili jsme vás, zehybnili nás. Dobrý, já to typuju a oni nás nevidí. Oni jsou retardovaní. Lidi, když jako návě na pásy to VTáčko, jo? Na mé lajta, takže v klidu. Vypadá to, že tenhle prošel přímo skrz. Lidi, pozor. Já už jsem všichni na mě hoří, všichni tady. Na mě všichni, všichni na to nehoří. Na pásy, VTáčka na pásy. Hej, kdybyste šli vykat všichni, přejdeš na Aš, klikněte v Aško, oni to nedojedou za těch 20 vteřin, kolik to máte. Oni to nedojedou, vám říkám. Ano, já už zazadu, zazadu jsem jeho. Radiku, budeš tam, jeď tam, ať ti tam, rozkyt. Ačko, jo? To bychom měli mít vyhrané, no? Ačko, pojďte Ačko. Já jdu na Ačko, jo? Ne, item light, budeš tam na to Ačko. Tak jsem na Ačko. Ačko, taky na Ačko, pojď tam. No dobrý. Malé dobrý. Je 32 na pásek. Štokáda, zajít za ten barák. A buď tam. Nepřítel zná vaši jo. Pozici. Vrti, jo. 6, 5, 4, 3, jo. 2, jo! Yes! Má lepší. Nukové, pojďte sem. Co chcete? Co chcete? Ne, vyhra bracho. Yes! Počkejte, ruši. Jsme lepší. Já jsem se doškrábl jebák na zádech a teče mi zlý zad krev. Ty co? Piče, minus 20 litrů, ale nevadí. Počkejte, chvilku. Minus 4 tisíc. Ne, dobrý. Se jdu zásadit, kámo. Tak ostříš goldama, víš? Ještě, že jsme... Jo, dobře, ne. Teď garáž. Teď...